dneska se krásně vyvezem. Není to sice daleko, ale radši se škaredě vést, jak pěkně jít. Tady bych si myslím ani tím samurajem neprdnul. Ale musel bych je tady doprava. Tady jsme dělali nedávno v tu zimu u těch drátů, jak to bylo. No a včera nám fukl tady na vrchu, takže pomalučky toho ubývá, toho porostu. Čili ještě strhneme tady teď nějaké ty nakloněné, co jsou těch pár jenom muže. Potom už se bude dohazovat už jenom ty tečky, co jsou, a to už bude v pohodě. Čádný tyto žibláka starého. Vezmej toho bůčka jsme. Dobré, dobré je to. Mm-hmm.
Nádhera.
vyšel tak doleva, bylo by to lepší, že? Tam by točit, ale... Vím, že tam asi možná ta špička za ten stromem, že? Kusek. Teď jenom zkusit ještě otočit. 2-3 metry a už by to šlo, že? Nádhera. No, sice to tam drží tak tak. Musím to nabrusit.
socha to má snahu se zavírat. Sedat jak kdyby na klínek. Já tam vždycky radši dávám dva klínky, než abych mydlil po jednom, tak oni si pěkně pomáhají a nádhera. Nádhera je to. Trošku ten nedořez mám takový nepodařený, ale tak není to každý den, no. A pojďme, hopa. Musím si to ale potáhnout, protože jak jsem manipuloval, tak jak je to od toho blata, tak to není ona. Takže tak je to. Nevím přesně, ale v nějakých videách posledních Saně tam myslím Fanko nebo který to Saňa ptal, jak často měním lištu. Tak to je tu mám vlastně, co jsem to koupil v loni, když jsem to kupoval. V září, nebo kdy to tu je. Vlastně to tu nebude. No. Tak mám tady půl roku. Půl roku a tešinku ten otřep tady mám, teďka jsem to brusil. Vykopané to moc není ještě, že by někdo tady býval ukolikrát úplně takové jamy, jak to tak nevidím někde. Tak to je moc, to už je. Tady to ještě si myslím, že je koltol dobré. Tak ještě chvilku vydržím. S ním. Takže to mám tady vlastně půl roku. No. Počkej. Září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor. No, přesně půl roku, no. Já to jinak nesleduju, jestli ho tam mám jak dlouho, ale vím, že jak jsem vlastně to tu pílu kupoval, tak jsem tam ještě lištu neměnil. Já už nevím, co bych poťápal. Tak, zítra má pršet, aspoň tady, tak no, když tak brusím, teď bych vás mohl pozdravovat všecky. Ať je to zazdane, které zapomenu určitě, protože už je vás tolik. Že já se radši jmenovat nebudu, protože bych na některé zapomněl. Ale fakt, že teď třeba včil po dlouhé době se objevil na videu Filip v Adihrách. Ten tam aj říkal, že měl jakousi pauzu chvíli. David Bezděk, ten si dává také takovou pauzičku jakousi. Také ho tím zdravím. A i Filipa samozřejmě. No.
a to už jsem začal. Vladí Vavka, Měru Baboucha, Čil, už si to zase nepamatuju. Ježišmarja, to bude. Počkej. No. Ogary, Ogary na Slovensko, Denisa z Partiu, Marka Amlesa, také zdravím. No. No a ještě bych vlastně chtěl pozdravit Honzu, Czech Foresta. Ten dává hodně, jsem hleděl na Instagram. Je. No. Co to bylo? Potom bych chtěl ještě Lukáša Šťastného. Ten také dává hodně chill. Nebo už chvíli na Instagram. Jsem hleděl. Já to tam na tom Instagramu moc neumím. Já to mám jenom pár věcí, co si dá, ne? Mně se to zase všechno plance, takže tak. No, tak tím bych vás chtěl, chlapi, také pozdravit. A já si postupně i vzpomenu na ostatní. Ale vždycky honem nevím. No, tak jdu teď toho. Do toho jsem chtěl původně, že bych ho dal sem, do vrchu. Že by mě to udělalo teď pro ty takový podvalek kruci, ale já to asi tak dám. Aspoň to bude trošku ve vzduchu. Jo, dám ho jen tam do vrchu. Tady jsou sice ty vyvraty, ale kdybych se možná trefil pod ty buky nějak. A tady a jakési staré dřevo ještě, nebo nějaký špalek starý, kdyby to přesto, tak by to mohlo být dobré. A ty bych potom pár dával tady.
dobré. Dobré za tři. Ale jsem to brusil, ale co se ani to nezdá ještě, kruci písek. Ale to ještě raz přeletím, tak jenom takovou citovku. Ať mě bude svítit, ať mě nesvítí do očí. Mám tady jakého pomocníka. No, takže tak je to. Třeba si mezi tím brušením ještě na někoho vzpomenu. Samozřejmě bych ještě chtěl pozdravit Přemu, Šálka a i Spáju a co Přemovi v tom kamioně daří. Petra Pleskača také v kamioně. Romana Dlaska, Roman Dlas mě teďka volal, jsem tam měl zmeškaný hovor, jsem mu zapomněl zavolat zpátky. Také ho zdravím, aj s paní jeho. No. Aj Feriho zdravím. Feri, musím ti také zavolat. Už jsme se dlouho nečuli. Koho? Všemu jsem pozdravoval, Romana. To. Kdybych uměl anglicky, tak bych pozdravoval Georgia do Kanady. Ale bohužel to neumím, tak ho musím pozdravit jenom teď tak. No. To je nějaký pán asi na důchodě. Mám taky pocit, že tam psal teďka do nějakého komentáře ke komusi, že má 72 roku, myslím. Takže je to také dřevorubec, nebo bývalý dřevorubec z Kanady. Tak tím bych ho chtěl také zdravit, pozdravit. Ale protože říkám, anglicky neumím, tak mu to bude asi plat prtné ho pozdravovat v češtině. Já se nebudu ani pokoušet o nějaké anglické slovo. Slovíčka. Protože to by bylo. No, přemýšlel jsem, že bych něco zkusil. Že bych něco zkusil zkomolit, ale to by byla taká. To by byla taká kurník. No, látanina. Člověk ťápe tak po našem a ještě kdyby tak začal. Zkusil něco anglicky ťápat, tak on by byl z toho chytrý asi. No.
že to letí.
teda, ale to jméno. Sucho, velebnosti, sucho. No, takže tak, takže jak jsem říkal, do strážnice také pozdravuju, akorát, že si nepamatuju to jméno. Teďka jsme si psali něco, myslím, na mail, nebo na čem to bylo, na Messenger. Nebo na co to tam... No a toto zůstalo pěkně ve vzduchu, jak to ořežu ten vršek, to se přizvedne, paráda. Paráda, no a v Chilhenty, když budu dávat přesto, tak... Nebude to, lepší by to bylo, kdyby to bylo tak teď, třeba v půlce, jak je to tady. Ale... A ještě bych vlastně chtěl pozdravit, to bych málem zapomněl, to by, ten by mě zase večer volal a určitě by mě zdrbal. Jsem ho nepozdravil. Karlosi, zdravím tě. Aj Lucku zdravím. Tak, je vidět palec. Doufám, že už jste zdraví. Co si se tam to na vás vysypalo. Že jste asi marodní poslední dobu, ale tak jste to nějaké ty kapky dať vážské a pořádně na to lehnout a vypotit se, no. A zase bude dobře. No jináč co bych, jináč nic, asi to za chvilku vypnu a teda vůbec nevím, jestli to ještě točí, protože jsem tam měl asi málo paměti v kameře, na kartě, anebo baterka byla, teď nevím, co se už tam bylo takové. Takže je možné, že ťápu, pozdravuju a kamera stojí. No tak nevím jak to bude dlouho ještě natáčet, protože už mě tam svítí, že je málo místa na kartě. Baterka tam ještě co si je, ale karta už tam svítí, tak uvidím. Možná ještě tak, jestli dám jednoho, dva stromy. Dám toho zrovna, ten je tam aj trocha natáhli, to nebudu potřebovat ani klínek, nic. Tak ten by tam měl jít sám. Tak zkusím toho ještě natočit a uvidíme, jak dlouho to bude krútit. Hej, tady položím. To, co to je?
No. Tak je to, no. Překvapil nějaký zarostený kameň nebo něco, nebo nějaké vidle, takže i to jsem dokonce měl. Byly tak dva stromy u sebe, a tady byl myslím buk, jeden smrt, a byly tam normálně drazené vidle. Bylo to tam zarostené. Možná tam dám klínek jenom tak na pojistku. Ať má většinu ty krkoše po pravé straně, tak by tam měl táhnout. Mohlo by to tam být. Panáček nám šel tak doleva. Jak je to možné? Aha. Jasně, že musel jít doleva, když jsem tam měl zátin udělaný. Takže jak jsem na to tak nahledal? No je to kolikrát fakt, když čím větší díra, člověk nějak přestane tak jakože si řekne, jak je tam díra, nebudu ani pořádně mířit. No a tady je výsledek. Šup, a je to vedle, nebo vedle, no. Mělo to i po pravé straně, ale zase na druhou stránku. Přijdu tam ještě hodit ty. Ty jsou taky docela chlupaté, tak když se mi teda podaří a hodím ho teda tam, kde bych chtěl, tak by to teoreticky mohlo lepší dopadnout, protože bude tam víc místa na to odzitování. Nebo jakože tam nebude toho borderu, který pod nohama, no. Takže. Takže musím se nějak jakože tak obhájit, že jsem to posral. No. No a ještě bych málem zapomněl, jak jsem zdravil. Tak, Laďu Morávka, Pavla Kiš... Co mě to vyplo? Ne, točí se to. Pavla Kišu,
No, a ještě jsem si na koho si kluci myslel. Já to vždycky tak nad tím přemýšlám, na někoho si vzpomenu a jestli tak ten dostanu, tak zase na to zapomenu. Aha, tak já jsem to asi nezaplštil, ty dva stromy. No, tak stavět už to nebudu. A na dalšině už asi nevyjde baterka nebo něco, protože mám tam nějakých 20%. Takže to asi každou chvíli vypne. No nic. To je možná zamazané. Tak se s váma loučím. Opatrujte se, pěkný víkend. Hlavně šťastné návraty doma. A co daří. Trocha pofuklo zpátky, ale už je to zase dobré. Krásně.
Mm-hmm.